Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Za mnou je to maličko přesvětlený, jelikož nám vyšlo slunce po poměrně dlouhé době zpoza mraků a trošičku mi to tady rozhodilo. Nicméně věřím, že vás to nebude úplně rušit a společně se tak můžeme podívat na ten set od společnosti Hydrapec, což se jí rýmuje. No, jdeme na to. Set Track Kit od společnosti Hydrapec nám obsahuje jednu z věcí, kterou jsme se tady představili. Klidně si to můžeme rozdělat, jenom jsem chtěl, abyste viděli, že to je uložený v takhle pěkném pouzdře, nahoře poutko na prolečení nějakého třeba parakordu, zajištění, zavěšení, něco takového. Máte tady takovýhle pouzdro, to rozděláme a můžeme si vytáhnout první věc, kterou jsme si tady představovali. Jedná se o Hydrapec Seeker. Je to vlastně úplně to samé, je to 3-litrový Seeker, nicméně s jednou důležitou změnou má víčko plug and play, kam se dá vlastně dát taková ta standardizovaná hadička. K čemu to je dobrý, když vlastně to vypadá, že jsme k tomu nedostali nic dalšího. Samozřejmě v tom pouzdře jako takovým máme ještě další věci a jedna z toho je poměrně zajímavá. Jedná se o 90 cm dlouhou hadičku s tou koncovkou plug and play a s tím dávkovačem silikonovým. Kromě toho dostaneme ještě ten náhubek, který samozřejmě slouží k tomu, aby byste si to mohli vzít, toho Seekera, zapojit to dovnitř a napít se třeba přímo z toho, anebo to z toho přímo někam nadávkovat. Řekneme si pár informací k tomu Seekerovi jako takovým, jelikož sice na to máme video, který najdete nahoře v íčku, ale bylo by dobré tady o tom něco zmínit. Jedná se o 3-litrový vak na vodu, máme tady celkem 3 takovýhle průvleky, kam můžeme dát parakord, zavést si to na rameno, přenést to a tak dál. Zároveň je to vyrobený z materiálu, který se jmenuje termoplastický polyuretan, což je velice odolný a kvalitní materiál. Svařovaný spoje, tenhle materiál se mimochodem používá na hydratační vaky, takže asi víte, jak to celý funguje. A tenhle ten vršek je z HDPEčka, takže zase super materiál. Velkou výhodou je, že to je BPA free a PVC free, takže žádný bisphenol alfa, který je samozřejmě velice škodlivý pro náš organismus a nepředává to žádný pachy ani žádný pachutě, takže si myslím, že to je vlastně poměrně dobře vyřešený. Když to naplníte vzduchem, což se mi úplně do jistý míry nepovedlo, nicméně když to naplníte vzduchem, tak to může plavat, takže to může sloužit i jako plovák, což je poměrně dobrá výhoda, docela zajímavá vlastnost. Samozřejmě to můžete naplnit vodou, dát si to za krk, odpočnout si na tom a tak dál. Má to spoustu výhod, jak jsem říkal, podívejte se nahoru do íčka, nechci to tady všechno úplně opakovat. Nicméně v okamžiku, kdy vy vlastně to naplníte, jelikož je to 3-litrový vak, takže to může sloužit jako stash na vodu, říkám stash, což je vlastně jiný produkt od společnosti Hydrapec, tenhle malej, ale víte, co tím myslím, zkrátka zásobárna na vodu, anebo samozřejmě to může sloužit i přímo pro pití. Pojďme si to naplnit, ať víme, jak je to velký v tom naplněném stavu. Rozměry jsou, dejme tomu, 36 x 13 cm, hmotnost něco kolem 200 gramů. Nicméně, co je důležitý, můžeme si ukázat, jak to může fungovat. Já si tady vezmu například ten malý dávkovač, jenom to tím vlastně prostrčím tím systémem plug and play a jak je vidět, už to funguje. V okamžiku, kdy to odepnu, tak mi vyskočí, takže si dávejte bacha, abyste ho nestratili. To se mi ještě nestalo. Nicméně, jak to vyskočí, tak ten plug and play se uzavře a už nám z toho nic neteče. My si tady můžeme vzít klidně hadičku, zapojit. Zase to máme pěkně v tom systému. Ten systém si můžeme naplnit vodou, ať víme, jak to vlastně funguje. Tak, na konci toho systému máme ten silikonový vynález. Ten vynález, jak jsem to tady nazval, má takovýhle pěkný háček, díky tomu to můžete umístit na popruh, na batoh, cokoliv takového. A samozřejmě kromě toho má i víčko, abyste si neumazali nebo nezašpinili tenhleto pítko. Potom to funguje tak, že vy máte vlastně umístěný ten stash tímhletím způsobem. Samozřejmě můžete ho mít položený, ale lepší je, aby ten tlak vody šel přímo do toho. No a potom to můžete dávkovat, ať už za účelem rozdělení se o vodu, za účelem pití, nebo tím například mít nádobí, cokoliv takového. A co se mi líbí, vy si to vlastně můžete umístit do batohu tímhletím způsobem a následně si vytáhnout tu hadičku. Tady s tím trošku plejtvám, co?
A díky tomu to můžete používat vlastně i jako takovej hydratační vak. Takže za mě spousta dobrých vlastností v jednom pěkném malém balení. Zase je super v okamžiku, kdy to otevřu, vlastně tím, že otočím nahoře ten pojistný ventilek, tak mi zase nic neteče. A jak je vidět, ta flaška se mi stále, nebo ten stash, ten vak se mi stále zmenšuje s tím, čím víc já z toho dostanu vody ven. Takže taková zajímavá věc, myslím si, že to je super například na nějaký delší výlety, na outdoor, na trekking, ale samozřejmě klidně i do kempu, jako s tím můžete vomejt nádobí, můžete si to použít, jak budete chtít. Vždycky nezapomeňte, musíte dostat vodu i z toho systému ven, jelikož v té hadičce samozřejmě zůstane spousta vody a ten silikonový vynález je vždycky plný. Tak jo, přátelé, kdyby vás to zaujalo, kdybyste se na to chtěli podívat, nezapomeňte vlízt dolů do popisku tohle z toho videa, máte tam nějaký základní informace, takovou poutací větu a kromě toho tam máte i odkaz, takže bez problému, vydejte se tam, podívejte se na to k nám na stránky. Samozřejmě tam spousta dalších produktů od Hydrapacku, ať už tyhle ty malý steše, ať už cokoliv dalšího. Takže track kit 3 litry se Seekerem objemu 3 litry a spousta dalších věcí. Mějte se krásně, děkuji moc za pozornost a někdy příště u dalšího videa. Ahoj.